jsem si říkala, OK, přestanu číst Shakespeara, Karla Hynka Máču a prostě tyhle tři klasiky a začnu se snažit být normální holka od vedle, tak jak to mají kluci rádi, jakože se vedle tebe probudějí a ty nemáš úplně poholený nohy, tak. Takže mějte se fajn a buďte pro. Tak já teda vám tady paní kolegyně všechno za mě napovídala, ale předtím vás přivítala na našem představení divadle Bodku a muziku v Rěhutí. No já bych jenom k jejím úvodu ještě dodal, že oproti programu došlo k drobné změně v obsazení. Neuvidíte Michala Kocuma, který musel během týdne z rodinných důvodů opustit na skýčování představení a jeho role jsme přeobsadili. Bohužel něco z toho musím zahrát sám. Strachy. Pinkertony jsme se třáli na hranici kopla. Víš toho nebožáka? Nebývalého vzrůstu. Jak známo, vynález telefonu se šířil po státech Ameriky doslova jako blesk. A tak i v Oklahomě roku 1882 bylo možné tento skvělý vynález pana Alexandra. Neslyším tě, musíš volat hlasitěji. Neslyším tě, musíš volat hlasitěji. Ty vole, musíš volat hlasitěji. Nemůžu holáka, jsem schovaný na fakt jedivého kroketa. Koni nežerou kurkový salát. To vím taky, ty hňupe. Jesse James se blíží k farmě jedivého kroketa. Žirafa má teplé ponožky, opakuji, žirafa má teplé ponožky, konec. James nazývaný též americkým Robinem Hoodem, který bohatý bral a chudým dával, se přiblížil k farmě bohatého farmáře Davyho Crocketta. Ale jakože se Davy Crockett jmenuju a jsem nejbohatším farmářem na východ i na západ od Oklahoma City, jestli se tady Jesse James objeví, prošpikuju ho jako vánočního krocana. Jak známo, žádnou ženu ještě nikdy neokradl. Dobrý den, farmáři. A, banda Jesseho Jamese. No. O, jak krásný desperát. Ruce vzhůru, samozřejmě. Ještě kroka začnu střílet. Asi tak dnes budím pozornost. Až zažvu modré ponožky, spustí srdce. Panové, jste připraveni? OK. Yes, sir. 1, 2, 3, go. Hej, rozhodčí, odveď si toho vola. To je kráva. Takové zrůdě říkáš kráva. No, ale ty jsi zrůda, jsem dolnice. Je mi to, farmáři. Prohrál jste. Musíme vás okrást. Jen si poslušte vy, odporní kojote. Je mi líto, farmáři, ale musím vám ukrást koně. Je to mé hobby. Kde máte stáj? Tam, jen si poslušte vy, odporná hyeno. Jen co je pravda, farmáři. Mnoho psů sebe nemáte. Tě zatýkám, Jesse James, jako se Ellen Pinkerton jmenuju. Dříve mi však, milí detektivové, dovolte, aby se mi Jesse James podepsal do mého paměti. 3. dubna. 1882. Ach, to je konec mé nešťastné lásky. Vážený pane Pinkertone, dostala jsem Jesseho Jamese. Vyplaťte mi odměnu $10,000. Fermešnera. Jinak ve mývají své dny. Z naší fermeří se hned také cítí bezpečně. Je klidná a nic ji nerozhází. Lak na rakve fermešně. Výjimečně hořký. A proto před každým funusem láhe vlaku na rakve fernečte. Dobrý den, každý z vás jeden jako druhý vyžaduje čisté prádlo. Dokonce naši věci zjistili, že i neboštíci rádi oblékají čisté prádlo. A proto je tu naše mídlo značky Jelen. Jsem náhodně procházející žena a ptám se zástupce firmy Jelen.
Můj manžel si nedávno poškorpil v salonu u krvavé lady. Pláč, pláč a čerpá. Dívám se výsledek. Podívejme. Poskvrnáš není ani stopy. A jak krásně voní. A co náš uzel? Neuvěřitelné, to je ale mýtíčko. A bez předpírky. Procházka s kozou potěší vaší duši. Ptáte se, kde sehnat kozu? O, jak věru jednoduché. V našem krásném městečku dovede tě nos, přímo tam, co máme skvělou půjčovnu koz. Na procházky s kozou za mírné ceny vás zve Kozí půjčovna. Dobrej. To bych řekla, až uvidíte mé slídky, to budete teplit bůvy. Je tady Calamity Jane! No pozor, Calamity Jane tady ještě není. Ale za chvíli spatříme, jen co se některá z našich krasavic odhodlá vstoupit do role této divoké ženy, podoba rošlápnuté ropuše. Mnohými dveřmi neprošla, neboť měřila téměř 2 metry. Umaštěné vlasy, ušouraná sukně a boty sloní velikosti patřily ke Calamity Jane jako střih ke slimákovi na zahnívající řepě. Konec citátu. Tak takovou roli si, pane kolego, můžete strčit za klobou. Já to tuším. A divíte se? Která ženská by chtěla hrát takovou zrůdu? Jasně, to budem hrát radši Indiány. Jo. Milé publikum, je mi nesmírně líto, ale příběh o Calamity Jane dnes neuvidíte, protože jsme nenašli hlavní představitelky. Ale našli. Vy, pane kolego, když se neurazíte, jste jako byste Calamity Jane z oka vypadli. Na to poprsí to celkem sedí. Takže chcete všichni říct, že Calamity Jane byla docela... Hello, Bile. Hello, milá Jane. O, jako to mě ošklivá. Chtěl jsem se tě zeptat, neznáš nějaké účinné stavidlo, víš, snět jsem nějako moc fazulí na divoko a jsem z toho celý divoký. Proti průjmu zásadně říkám tabák. Tak to děkuji za radu, ale teď už musím zase divoce odběhnout. O, jak je dnes byl krásně divoký, musím uvařit whisky s křestnějšími ocásky, to je to nejlepší stavidlo, které znám. Jen si mě zamordujte, smrtí indiáni, ale vězte, že já. Ujaka? No, ujaka ne! Ujaka, ano! A já si ho pak opekla na posvát na oheň. Ujaka, nemyša, alura, deca, píša. A, smrtí indiáni, já vám dám. Juprérie, nezapivěj nás. Já vám dám ducha vyrudí skunkové. My jste... Víte, zdravíš tě, ty stará bestie. Tata! Ticho! Neříkej tou poupátku, sprate. Tata! Ticho, žádný otatu nemáš. A když už tak mama, pirotek popadlý žena. Tata! Syročinci mu nemají dát co do huby. Vypadáte podezřele. Tak hele, my jsme svobodní lidé ze svobodného státu, můžeme si dělat, co chceme a kam chceme jít. No, podle tvého nevlídného chování soudím, že jsi divoký byl. Pokud budete používat hrubých výrazů, nebudou vaše prosby vyslyšet. A já tu kakat! Puste to dítě na toaletu, nebo... Nebo co? Nebo bude pozdě. Už je pozdě. A teď jsem se naštvala. A teď budu střílet šerify na potkání, protože jsou to odporní potkání. Za sirotky. Za sirotky. Vy byste se netrefili na dohrnce na plotě, natož do šerifa. Že ne? Tak okej. Okay. A
prohlašuji před celým světem, že odteď budu na potkání střílet šerify na památku Jacka Kozožrouta a budu na potkání vylupovat banky a z uloupených peněz se budu starat o podělané siroty. Nekoukám. To není zmanipulovaný. 32. 58, to je mezi 59 a 57. 58. Výborně. Máme přezdaně. 8, mám zavřené oči, nedívám se. Rojby. Zvaný fazole. Cože? Ten tlustok? Ten kožala? Ten blázen z prasetího chlívku. Ano, ten. A pozor. Soutěž. Až se podrobné jmenová rodin jsou se ve městě Lengtry a budu přísný a budu nekompromisní a budu bez jev. A v Texasu zase zavládne klid, mír a pořádek. Doufám, že tohle ho Tuna spravedlivě potrestá. Ten bídák málem uškrtil mého prvního manžela. Vše, ten bídák mě škrtil. To není pravda, já jsem tě nikdy neškrtil. Ale škrtil ty. Žeš, neškrtil. Nikdy jsi mi nedal ani dolar na novou sukni, ani dolar na náramek, ani cent na náušnice. Ano, teď promluví spravedlnost. Smrt oběšením, to je příliš. Já jenom doufala, že jsou tam dlouhému Johnovi 25, aby už konečně přestal žádlit. A co ty tři vraždy? Jaké tři vraždy? No ty tři vraždy. Vašeho prvního, druhého, třetího manžela. Rozsudek byl vykonán podle platných zákonů státu Texas. Pořádně chtěl rvát, nemusel si dneska na tíhle peněz stát.